Už potřetí vám tu dnes odrecituji recenzi Zenbooku 14. Už dvě generace se nám tu prostřídaly, ale právě tahle nejnovější UX 425 je moje nejoblíbenější. V pár oblastech Asusu opět ujela ruka, avšak celkově je to výborný parťák na cestování či jako pracovní kancelářský notebook. Však uvidíte, jak se povedl. Na první pohled se toho moc nezměnilo, tedy logo Asusu není uprostřed víka, ale to je vážně to nejmenší. Jinak je to stále stejný design a stejné proporce. Notebook je celkem dost tenký, ale nic extrémního a hmotnost činí jen něco málo nad kilo. Na cestování ideální stroj. V batohu jsem ho vážně prakticky vůbec necítil. Pravda, ta hliníková konstrukce nepůsobí na omak tak bytelně jako jinde a pan displeje je volnější, než bych si představoval. Ale je to pořád kvalitně zpracované pevné tělo, aby taky ne, když má notebook certifikaci odolnosti MIL STD 810G. A je tu stále ergolift. Díky němu se notebook při otevření vždy lehce nadzvedne. Díky vzniklému sklonu se trochu lépe píše na klávesnici, lépe protéká notebookem vzduch a má se i zlepšit zvukový výstup. Avšak s tím posledním jediným úplně souhlasit nemůžu. A že by to Zenbook potřeboval. Zvuk vychází opět z reproduktorů namířených do spod a musím uznat, že hrají kvalitně. S tím problém nemám, poslouchají se hezky. Ale to je musíte nejdřív slyšet. Tohle jsou jedny z nejtišších reproduktorů v notebooku, co jsem za dost dlouhou dobu slyšel. Ani na pevném podkladu nejsou extra hlasité. A když jsem pak chtěl koukat na Netflix nebo YouTube videa večer v posteli, tak jsem neslyšel skoro nic. Na hudbu a filmy silně doporučuji připojit reproduktor či sluchátka. Jen s těmi sluchátky bacha. Jestli máte drátová, tak vám může Zenbook trochu zkomplikovat život. A z jeho prodejního balení budete muset vyhrabat USB-C redukci. Ano, není tu 3,5 mm jack. Důvod? Dle Asusu se do těla už nevešel. Aha. Jasně, na tu pravou stranu by se určitě už nic nevešlo. To jsou zase výmluvy. Alespoň, že pořád dostanete tu redukci a USB-C jsou dvě, ale pořád si musí člověk říkat, proč? Proč zkazit jinak tak skvělou výbavu portů? Je tu microSD slot, velké USB-A, plnohodnotné HDMI a ta dvě USB-C s podporou Thunderbolt 3. A to je vše. Víte, co to znamená? USB-C nabíječka. Konečně. Rychlo nabíjení pomocí USB oběma konektory. Trvalo to, ale dočkal jsem se. A když už jsem u toho nabíjení, baterka je taky dost dobrá. Stejně jako posledně mi vydržel Zenbook 14 plus minus 9 hodin kancelářské práce či brouzdání po internetu. Ale je tu jeden velký rozdíl. Dříve jsem musel mít jas zhruba na 60 až 70%. Teď jsem ho mohl mít na 100%. Když jsem měl u minulé generace jas na maximum, tak jsem vydržel méně jak 6 hodin. A jakmile jsem jas snížil u nového Zenbooku na těch 70%, dostal jsem ještě k 9 hodinám nějaké 2 hodinky a kousek navíc. Není to 22 hodin, které Asus prezentuje, jelikož s notebookem v testech asi nic nedělají, co já vím, ale s běžným používáním se můžete spolehnout na celý pracovní den výdrže a ještě vám něco zbude. Za mě výdrž za jedna. Mimochodem, ten maximální jas je celkem vysoký, s čitelností nebyl problém. Onen 14-palcový Full HD displej je přitom nádherný. Barvy, kontrast, antireflexní povrch, velice tenké rámečky, fakt paráda. A i přes ty tenké rámečky zbylo místo pro přední kamerku. Kvalitou je hrozná, ale má kolem sebe infrasenzory pro odemykání obličejem pomocí Windows Hello. A jak už o mě dobře víte, odemykání obličejem u notebooků je podle mě úžasná věc. Takže chválím. A chválit nepřestanu. Jdeme totiž na zcela novou klávesnici. Ta se hodně změnila. Má jiné rozvržení, jiné klávesy, poměrně vysoký zdvih na ultrabook a vylepšené podsvícení. Musíte si na ní nějakou dobu zvykat, jelikož díky bočnímu panelu kláves úplně vpravo je rozvržení atypicky trochu posunuto a šipky jsou extrémně malé. Ale jakmile si zvyknete, tak se vám bude parádně psát. Stisk je maličko měkčí, houbovitější, než mám osobně rád, ale ten vyšší zdvih a hrubší povrch kláves je velice příjemný. A navíc je psaní i dost tiché. Jakmile jsem si zvykl, tak jsem psal pohodlně o 106. Tohle je zdaleka nejpříjemnější klávesnice, jakou jsem zatím u Zenbooku používal. Už nepůsobí jako nějaká klávesnice z Vivobooku za 15 000 korun. A pořád nekončím s tou chválou. Koukněte na ten velký skleněný touchpad. Mačkání je trochu tuší, ale dostanete příjemnou odezvu, hezky to klikne. Po povrchu prst krásně klouže a gesta se používají jedna báseň. Plus je tu stále funkce, kdy můžete na touchpadu zapnout numerickou klávesnici. Přiznám se, tuhle funkci já nikdy moc nevyužívám.
skoro vůbec, zapnují vesměs jenom pro testování. Ale je fajn, že tu je, určitě se někomu, kdo dělá hodně s čísly, hodí. Pokud jde o hardware, můžete mít 16 GB RAM procesor Intel Core i7 10. generace, nebo s 8 GB RAM procesor i5, oboje s integrovanou grafikou. SSDčko má pak 256 či 512 GB. V každém případě běželo na notebooku vše bez problémů a rychle. Nic se nesekalo, okence mohl mít v prohlížeči spoustu, mohlo mi hrát v pozadí video a ještě jsem editoval fotky najednou. Vše bez potíží a notebook zůstal potichu. Ventilátory běží neustále, ale jsou velice tiché. Jen když jsem dával Zenbooku něco renderovat nebo zapnul lehčí hru, tak začal hlasitě funět a taky topit. To je oblast, kde mě notebook zaskočil. I když jsem se díval třeba jen na YouTube videa, tak v levé polovině horní hrany základny u výdechu cítíte teplo. Tam byl notebook neustále lehce zahřátý, jelikož všechno teplo jde z nitra přímo hezky na displej a odráží se zase zpátky. Nepřijde mi, že byste z toho měli mít obavy, jen se nelekejte, když tam ucítíte teplo, i když nic náročného neděláte. Nebudu lhát, pár věcí mě u Zenbooku 14 pořád vytáčí. Zvuk je největší slabinou stroje, ty tiché reproduktory jsou za trest. Volnější pan displeje mě často zlobil, kamerka stojí za prd. Zapínací tlačítko je pořád běžná klávesa úplně vpravo klávesnice. Byť je alespoň trochu lépe oddělená. A ty výmluvy, proč tu není jack, si nechte. Je tu sakra velké HDMI i USB-A. Můžete si ale všimnout, že až na všechno kolem zvukových výstupů jsou to vesměs maličkosti. UX425 má krásný displej, odemykání obličejem, velice dobrou výdrž baterie, spoustu portů, až na jack. Rychlé nabíjení pomocí USB-C, klávesnice je daleko lepší, povedla se, touchpad také nesklame a na hardware si moc stěžovat nejde. K tomu musíme připočítat tu lehkost a kompaktnost odolného těla a je před námi ideální společník na cesty a práci. Vážně se mi po nějakém tom týdnu používání nový Zenbook zalíbil. Je mi daleko sympatičtější než jeho předchůdci. A to včetně té lepší verze se sekundárním displejem namísto touchpadu. Tohle je daleko lépe vyvážený stroj. A pokud jde o verzi, kterou bych nejvíce doporučil, tak mám celkem jasno. Typicky na Alze jich najdete spoustu. Páteř prodejů budou podle mě ale tvořit ty nižší verze s Core i5, 8 GB RAM a 256 nebo 512 GB SSDčkem. Za 25 000, respektive 27 000 vyšším úložištěm, je to ten nejlepší poměr cena-výbava. Do jedné z těchto verzí bych šel osobně já. Případně je tu ještě maximální model, který jsem testoval s Core i7, grafikou typu Iris Plus, 16 GB RAM a 512 GB SSD za 34 000 korun. A i ten dobře obstojí. Link když tak dole v popisku videa. A budou i verze s AMD. Pro znalce. Nicméně, ultrabooky v této cenovce mají třeba lepší konstrukci a klávesnici jako Dell XPS. Ale jsou dražší a mají třeba jen Core i5. Jediným velkým konkurentem té topové konfigurace je povedená Yoga C740 od Lenova se stejným hardwarem, dotykovým displejem s daleko vyšším jasem, otočnou konstrukcí a stylusem v balení. To už je ale velký 15,6-palcový notebook, má horší touchpad, slabší grafiku a ne tak dobrou výdrž baterie. Pokud chcete výborný, kompaktní notebook na cesty se super hardwarem a výdrží a hodně dobrým displejem i klávesnicí, Zenbook 14 lidičky, UX425 je výborná volba. Až tedy na ty repráky a jack. Už nebylo místo. V notebooku už nebylo místo. Ve velkým notebooku obdélníku už nebylo místo.